Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Daniel Popelínský a dneska si ukážeme zařízení VPC, které slouží jako pracoviště pro výrobu rozvaděčů. VPC je kompletní pracoviště pro výroby elektromontáže do rozvaděčů, které vychází z e-plánu. To znamená, pokud konstruktér navrhne v e-plánu návrh elektrozapojení, tak tohle elektrozapojení se přenese do stroje VPC, podle kterého jsme schopni vyrábět vodiče pro daný rozvaděč. VPC se skládá z několika věcí, skládá se z hlavního mozku, to znamená software VPC, který jede přes klasický počítač, který je níže v rozvaděči. K tomuhle softwaru lze napojit tiskárny, samozřejmě buď tiskárny na štítky, případně se tam dá dát i na smršitelné bužírky. Program VPC komunikuje se stroji od firmy Zorel Frerich a vlastně do jednoho VPC softwaru jsme schopni zapojit až 8 strojů na přímou komunikaci. Můžeme zapojit stříhačku, která přímo komunikuje se softwarem, dutinkovačku pro průřezy 0,5 až 2,5 a dutinkovačku pro 4 až 10 mm průřezů. Tyhle stroje se dají duplikovat, to znamená, že například pokud tady máme dutinky pro 4 a 6, můžeme pořídit ještě další stroj, který by zpracovával 10, případně mít více stříhaček, kde bude zavedeno více vodičů, aby nebylo nutné výměny za jiné vodiče. Software je v různých jazycích, může být v českém jazyce, když to vezmeme od zpětného zezadu, zde je kompletní nastavení propojení do sítě, propojení s tiskárnama, výběr jazyku, připojení k Wi-Fi, informace o celkovém softwaru, nahrávání přes USB flashku, nastavení, protokoly a nastavení uživatelů. Rychlý start slouží k tomu, pokud potřebujeme vyrobit například jeden rychlý kus, protože se něco nepovedlo, tak jsme v rychlé výrobě schopni si nastavit, jestli chci jenom kabel odizolovat, ustřihnout, nasadit dutinku, jestli tam chci mít bužírku, případně co tam na té bužírce má být napsáno, případně jestli jsme to schopni otočit i zrcadlově. Délku vodiče, například 200 mm, Enter, a průřez vodiče 0,75. Délku zalisování, případně co vám na tom, jaká tiskárna bude použitá. To jsme si schopni uložit i do programu, případně to teda nechat vyrobit. E-plán dokáže přímo komunikovat s VPC, takže z e-plánu jste si schopni nahrát tu frontu práce zde do stroje, která se objeví zde jakoby v procesním kroku. Zde vidíme stroje, které jsou do toho zapojení, do toho softwaru VPC. Zde napravo si pak můžeme měnit různé věci, upravovat výrobky a tak dále. Zde máme vlastně jakoby stránky pro danou výrobu. Tak, začneme zpracovávat vodič číslo. Průřez 1, kde vidíme vlastně, že to bude z obou dvou stran, ze dvou stran odutinkované a bude tam vyčištěná dutinka. Nyní se podívejte vlastně, že stroj si sám přednabije. Máčkal jsem start. Nyní máme tu ústřelnou délku 110 mm. Vím, a stroj Unic GV se mi automaticky nastavil na průřez 1. A zde se nám vytiskly texty, které slouží pro nadání rozvaděče. Mezitím se nám už vytiskl druhý výrobek, modrý vodič o délce 80 mm. Stroj se nastavil na 50 mm průřezu.
A zase vidíte, že se nám natiskne a takhle to pokračuje vlastně po celou sekvenci toho rozvaděče. Na konci ještě je výhoda, že si můžete vlastně ten svazek vlastně předpřipravovat takhle do lepenky, která slouží k tomu, abyste si ten svazek potom odnesli k rozvaděči a mohli ho přímo zapojovat.